Video je natáčeno v rámci soutěže o Petrův kanál. Vlastník k němu všechna práva a povoluje použití a jeho ukázku v hodnotícím videu na kanále Petros Games. Hard, co hraješ? Call of Duty, ty vole, hustý! Pojď na kopio, dělej! Ježiš, ty jsi umřel, bože můj, ty vole. Teď já hned přijdu, co to je, tak hraj, ale trošku. No pojď tou skou, dělej, hej, dej, zas umřel jsi? Kamo! Tak, ježiš, tak se trochu snáš, ale ne. Čus. Čo? Tam je nějaký i. Já jsem myslel. Hele kámo, potřebuji poradit, počkej. Našel jsem tuhle libovou A7. A mám strašný dilema, jestli koupit jako ve 3 litru, nebo v 2 litru. Prostě 250 kW, no. Hele, všiml jsi, že se... Ne, to je pojde, to je pojde. Čus! Čau, čau. To strašný film robíš, čau. Jo. Kamu, já fakt se budu jenom chvilku, fakt. 5 minut. Máš to volný? Já jsem byl 2 hodiny. Čau, já jsem Lina, malá budína, hlavu ti zamotlám. Martine, neviděl jsi moje triko? Triko? Ne, to jsem neviděl. Sakra, kam jsem dal ten MacBook? Ale neviděl jsi můj... Co si děláš, prdě?